rys je lidský. Ano, to si kreslil sám. Jo. A co tě inspirovalo k tomu? Nevím. Rukavice. Takže dáváš tento svůj výtvor do dražby pro svoje kamarády ze školy. Takže začneme na ceně. Pardon, tady mám jeden obraz rozbil. Začneme na ceně 200 korun. Je tady někdo dodá za tento výtvor 200 korun? A teď pořádám. Sečnu. Takže 200 korun. Poprvé. Dáme to po 100 korunách navíc. 300 korun. Pán krásný kože nebude, ten tam má určitě víc. 300 korun poprvé za tento výtvor. A Strana Škoda, viceprezident České boxerské asociace dává 400 korun, já mu to vidím na očích. 500? Kubo, kolik? 600. 600 korun dává Kuba Novotný. Bruce Consulting. 700. Dobrá, se tady vytáží.